Oh, ty vole, co to dělá? Skáče na postel. Ty vole, Asi někdo hladil moc ruku. Ty vole, mě úplně, to je úplně hnusný. Neby neměla kam. Ty vole. Hej, já to možná viděla. Tak teď jsem se bála. Kde jsi? Děláš? Prdel? Hej, ona si jim chce šupat. Ty říkala, vem si mě. A ukazovala mu trenky. Jo. Ale jsi, vem si mě. To je nechutný, hej, to je hrozný film. Mně se líbí. To bylo v tom Scary Movie, jak aspoň na celý zvlasil. To je nejhorší film, ty vole. Jak měla ty oči. Jak jsem si vodat se koukat, teď najdu scénu z celého filmu. Jo, no. To je nejhorší film.